takový ty trilky a rychlejší laufy, jo, než... Takže zdravím kytaráky opět. Takže druhý díl modální stupnice, konkrétně v tom pokračování druhým dílu harmonická stupnice. Měl bych ji asi vzít trošku podrobněji, protože co se týče prstokladu, tak opravdu ten prstoklad je tam krkolomnej, jak se říká, že vám může srazit vaz. A jak jsem řekl před minulým videu, že vám neukazují nic náhodně, ale vždycky dbám v tom videu, aby to, co ukazují, vám dávalo potom v dalším pokroku na tu solovou kytaru nějaký smysl nebo nějaký technický základ. Zase asi moc mluvím, než ukazuju, ale myslím si, že kytarista by měl vědět taky o té problematice, s kterou asi bojoval každý kytarista, ať je věhlasný nebo ať se učí zrovna, tak každý si prochází nějakým tím stupněm. Jo? Ono potom, když se to člověk naučí, a tak už za sebou moc nevidí, jo? Za sebe. Tak s tím bojoval. Jo? Takže bylo dobrý, když člověk člověku předává nějakou informaci, měl by se tak nějak v myšlenkách vrátit pospátku a říct si, jo, tak tam jsem s tím teda bojoval, jsem myslel, že to nedám. Jo? Tím si říct, že když vám něco nejde, opravdu, když vám něco nejde, tak já jsem dělával to, že jsem improvizoval, já teda jsem improvizátor, že jsem si prostě našel třeba nějakou bluesovou skladbu, jo, nebo jazzovou, nebo rockovou a hrál jsem tam prostě stupnice nebo sóla jsem improvizoval a do toho jsem zapojoval právě ty prstoklady, kterými nešly, nebo s kterými jsem bojoval, jo. A nebo s arpeggiama, kterými jsem bojoval, kterými nešly. Ale vždycky se snažte to hrát pomalinku, jo. Ať je to cokoliv. Ať je to arpeggio, ať je to stupnice. Teď se vrátím zpátky té harmonické. Myslím si, že ta harmonická si zaslouží větší výklad a názorný ukázání, protože opravdu, jestliže já vám ukazuju takové ty věci, já si to zase synchronizuju. Když vám ukazuju takový ty různé postupy, tak ale v každém případě, když vám ukazuju, ty stupnice z G-duru ukazují to právě proto, abyste se naučili ty prsty roztahovat. To je hrozně důležitý pro soláka. Jak už jsem v jednom videu řekl, že vy si ty prsty vlastně musíte prostrčit spodem a vytáhnout horem. Jo? Já taky nemám dlouhý prsty, ono to jenom vypadá. Já mám opravdu vytahaný ty prsty od té kytary. A taky jsem dělal různé cvičení, jo, různě jsem si je natahoval. To mi radili houslisti, jak se to dělá, jo, různě palec tadyhle, jo, na to zápěstí, každý ten prst. Jo, a takže já jsem si ty prsty taky vytahoval. Jo. Taky jsem si myslel, že prostě některé věci jsou na kytaru nehratelné, nebo že je nezahraju, že na to nemám patřičný přizpůsobení ruky nebo prstů, ale nakonec to člověk dá. Jo. To je to, jak jsem v minulém videu říkal, že buďte pečliví a tvrdí na sebe. Nezdávejte to. Řekněte si do prčic, tamhle Pepík, ten je na to muž než já, dal to, jo. Tak já to dám taky. Jo. Prostě musí tady vzniknout nějaká vnitřní soutěživost toho každého kytaristy nebo muzikanta. Ono se nejedná jenom o kytaru, jo, ale už jsem řekl, že kytara svým způsobem je dneska
takový atraktivní nástroj, kde se supuje mnoho nástrojů nebo technik. Technik hry, jo. Ta nám dává nepřeberlou škálu funkcí hry na tu kytaru. Jo. A abych se vrátil k té harmonické. Ta harmonická je právě taková ta konečná fáze toho prstokladu, jo, protože my tady máme vezmeme to zase z toho Ačka, to znamená, to A harmonická. My ji můžeme hrát různým způsobem, ale jestliže my potom začneme to hrát přes třeba půl oktávy, tak tady narazíme na takový úskalí, který nám zrovna nemusí v tom prstokladu vyhovovat. A při té improvizaci se systematicky tomu vyhnout, jo? Jako to dělá spoustu kytaristů, že ví, co mu prostě nejde. Proto říkám zapojovat to, co nejvíce do té hry potom, když zkoušíte nebo si improvizujete doma, zkoušíte nějak prostě, jak vám to jde nebo nejde, tak se tomu vyhne. Protože ví, že by tam možná to ten daný okamžik v té improvizaci nedal. Jo? A je tady ta harmonická. Teď ji zahraju tak asi, jak by měla vypadat. Tady hraju funkcí nahoru, to znamená, používám tři prsty, jo. Jo, to třečko já už si vytáhnu, jo, protože my tady ty dva prsty moc. Ten prostředníček a prsteníček se nám hrozně špatně roztahuje, i když já ho mám dost roztažený, abych hrál kvinty, ale jestliže já tady hraju ten půltón, vlastně tu harmonický tón, to gis, který nám udává terci té E7. Jo, takže za tyhle ty tři prsty už já to prostě nedám. Jo. Buď teda tady udělá glis. Když to budu hrát poctivě, to znamená na čtyři prsty, to znamená co prstotón, tady zase bychom měli hrát to háčko a už je to zase trošku přes čáru, jo. Máme F tady, anebo tady, jo. Takže my tady máme buď linku dolů, a tadyhle přes tyhle ty čtyři struny my končíme na malíčku. Můžeme udělat glis, jo? A nebo prostředníčkem si zajet na to háčko, pokud budeme ještě pokračovat dál. A se musíte vždycky rozhodnout, jak ten prstoklad zvolit, jo? Zvlášť tady v té harmonické. V jiných stupnicích s tím takhle nebojujete, s tím prstokladem. Jo. Ale v té harmonické máme ten problém, že tady vlastně to máme hrozně blízko. Jo. Tady máme jo, tady se to dá hrát krásně. Ale pokud chceme hrát na jedné struně tři tóny, jako já se to snažím takhle hrát, protože
ta účinnost potom a rychlosti toho prstokladu nebo i akcentu je daleko výraznější a rychlejší, jo. No tady můžeme taky ještě hrát glitch. Takhle se hraje úplně nejlíp, že ji zahrajeme. Arpeggio a mi, jo. Takže máme tady dva prstoklady, jeden je hrozně jednoduchý, ale zase, když se v něm budeme chtít učit frázovat, tak na to frázování není on moc dobrý. On tady ten prstoklad spíš vychází z toho a mi arpeggia, jo. Nám vychází z toho arpeggia. Jo, to bys nám tady právě říká v té harmonické, že tam jdeme z toho a mi. Můžeme hrát a mi 9 nebo plný a mi, nebo a mi C5. Jinak taky přes 4 struny je to buď C5, anebo je to a mi 7, jo? Takže ono záleží na tom, jak se to zapíše v té osnově. Jo? To jsou takové ty standardní molový melodie, kdy se hraje. Jo, takový, no to spíš připomíná cikánský melodie, anebo maďarský, jo, cimbálovky. Jo, kde používáme třeba i H-dur, jo, což tam vůbec do tady té stupnice nepatří, jo. Ale tadyhle v těch molových skladbách právě se alternují ty akordy nebo ty stupnice. Jo. Takže ono, abych se vrátil k tomu prstokladu. Jo, my tady máme, když to chci hrát teda na jednu strunu tři tóny, tak ten prstoklad je právě. Tady hraju, tak ten tritón, já říkám, pořád to říkám dokola, abych vám to do té hlavy nahustil, že ty tritóny, ta zvýšená kvinta, nebo taky se dá říct snížená kvarta, od toho já odvozuju ty sedmičky, jo. Protože jestliže si teď vezmeme zase tu harmonickou, máme tam to gis. Jiný na gisu můžeme postavit terci, to je to Ečko, což přísluší do E7. A v tuhle té dané škále tónový melodický máme jenom to Gčko. A my tady nemůžeme hrát durovou, ale musíme hrát tu molovou. Proto ten triton vždycky vám řekne, k kterému akordu patří, jo, ta sedmička. Jo, je to G7.
to už jsou, jak už jsem vám včera říkal, o ty čtyřtónové stupnici. To znamená, pokud tam chceme hrát ty dimenzované akordy, hraju to z toho Ačka, to znamená na tom, abych já, tak jelikož to končí v E7, celý ten part, jo, takže mi tu dominantu, dominanta je ještě k tomu sedmičková. Na té dominantě nebo já využívám tu čtvrtonovou stupnici, kde tam na té dominantě postavím ještě dimenzovaný akordy. Jo. A to je zvýšený E7, kde hraju to GIS, jeho terci, na tom GISu stavím. Pak to stavím na tý kvintě, hraju sedmičkový tón Dčko a standardně GIS. Takhle máme plný E7, jo. Tady máme ten zvýšený, to znamená E7 plus na to F. Pak jdu tady standardně, vyhraju jeho terci, ale mám tady Ečko, F, to zvýšení, co jsem hrál tady, jeho sedmičku a jeho terci. Nemusíme to F hrát, jo. Můžeme hrát jenom takhle, že vynecháme tu háčkovou strunu. A vidíte, že to F už nám tam dodává takový napětí, když hrajeme v té čtyřstonové stupnici. Jo. Tam používáme to F, jo, protože to F máme v té molové stupnici a to GIS. Jo. Jo. To je vlastně F mi. Jo. Nám do tady toho sledu akordu přísluší, jo. Proto my tam hrajeme ten zvýšený dimenzák. Ty čtyřstonové stupnici nám to právě takhle vychází. Jo. Kdy tam můžeme potom ty dimenzáky na tom dominantním, na té dominantě sedmičkový, končíme v tom základním výchozím akordu, jo, to je to A mi. Teď se zpátky vrátím k tomu prstokladu, tý harmonický. Já ji teda aspoň hraju, nejsem asi sám na světě. A z té E7 já se potom vrátím do toho základního akordu. Jo. A určitě, když potom chcete hrát takový nějaký melodický houslový sóla, tak jo, vždycky já si tahám, když mám Ačko do té devítky,
střečka zase do. Já si tahám ty půltony. Jo, tady si vytáhnu to Ačko, to už je ta E7, jo. Vrátím se zpátky do toho Ami, jo. Takže ono rychlejší. Protože na jednu stranu tři tóny nám dávají větší možnost v tom legátovém hraní. Jo. A když se potom přeneseme do těch modernějších stylů, což je vlastně rocková hudba, to znamená tvrdší hudba, nazvaná teda hard, do toho hard rocku, a tak nám tady ten prstoklad docela hodně pomáhá tam hrát takový ty trilky a rychlejší laufy, jo, než... Jo, a tuhle tu harmonickou vlastně můžeme mixovat s obyčejnou molovou, protože oni jsou si dost podobní. Takže asi takhle k té harmonické říkám, ta harmonická, pokud teda na ní chceme něco skládat, tak je poměrně flexibilní a svým způsobem složitá, jo? Protože my tam můžeme ji alternovat do těch ještě dalších dvou molových stupnic, nebo ji zvedat přímo do durové stupnice. Takhle se alternují akordy stupnice, jo, že přecházíme z toho Ami. Jsem využil A minor bluesovou, zakončil harmonickou. Jo. Mám já tady připravený ten
Tady jasně sám ukazoval, že mi tady zrovna ten podklad nám docela dost usnadňuje to solo. A to je to, že tu hrajeme A my, že na něj hrajeme vlastně ton A, pak jde vlastně F major, kde má zase teci A, tak zase na něj můžeme hrát ton A, pak tam jde dmy. Ten má vlastně kvintu zase Ačko, takže zase na ní můžeme hrát ton A. Takže my tady můžeme furt hrát Ačko, Ačko, Ačko. A když to jde do E7, tak tam zahrajeme z té harmonické to GIS. Jo. Takže zase si to ukážem, že to tam je poměrně jednoduché, takže to frázování, k tomu frázování nám to tam hodně pomáhá. Jo. Žádný fofry, máme tady velkou výhodu v tom, že vlastně na tři akordy, které nám tam jdou, my můžeme intonovat jedným tónem a to je to Ačko, jo. Takže A GIS v té harmonické jsou tam jakoby kotevní tóny, které můžeme alternovat nějak nebo rozvíjet do toho sola, do té improvizace, jo. Takže myslím si, že o té harmonické O té harmonické jsem vám už asi řekl dost. Kam tady by se dalo pokračovat, protože na téhle stupnici je složeno spoustu klasické muziky. Jo. Nezáleží na tom, jestli klasické muziky, tudíž můžeme to klidně, jak se říká, modernizovat a přenést do té moderní hudby. Jo. Trošku se změní ten rytmus, rytmika, že jo, trošku výraz. Nástrojový výraz, jo, tak můžeme to uplatňovat v jakýmkoliv směru. Jo. Takže ať vám to hraje, já to ukončím a příště se budeme zabývat tou melodickou a doufám, že už snad to kolem molových stupnic ukončím. Tak se opatrujte, ať vám to hraje a cvičte pomalu a poctivě.